Salve outubro. A my se nejvíc těšíme. Na Leoše Mareše! Na Tomáše Zástěru. Můj taťka se taky jmenuje Tomáš, ale není Zástěra. My se těšíme. Děti přijeli, to jste viděli. Měli úvod, kde byl Leoš s Patrikem, ty je přivítali, ubytovali se a s vedoucíma šli do lesa na seznamovací hry, kde kreslili i vlajky oddílu a vymýšleli svoje názvy oddílu. Je to pravda, holky? Jak se jmenujete? Potají to řekněte, zatím nikdo to neví. Evropáci. A jdeme na procházku na Prachovský skály. Já jsem po mnoha letech v Prachovských skalách. Dneska ráno jsem byl i na rozcvičce a zatímco teda ostatní vedoucí a lidé z týmu tak jenom přihlíželi, tak já jsem byl jedinej dospělej, který s dětma i cvičil. Rozcvička, výlet, jídlo z Ešusu, já to mám rád, vždycky jsem to rád měl, takže jsem si to rád připomněl letos. A jak se vám tam líbilo? Dobře! Měl ho moc rád. Opravdu moc. Opravdu moc. Hladil mu vol. Právě jdeme hrát hru dobývání hradu. V životě jsem o té hře neslyšel, ale již teď hořím nedočkavostí. Je to prý velmi atraktivní a dobrodružná hra. Ty děcka jsou dneska strašně rychlí, ale... Je to teda makačka. A máme jo. Bílá, třetí kvete modře, carára. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře, tára, tarara. Čeká nás velká věc. Diskotéka. Je přihazka a nejlepší ze všeho je tady disco. Dobrou noc! Měli jsme tu workshopy první, a to sice o tvorbě videí, jak se mají natáčet, jak se dělá video, bezpečnost na sociálních sítích a taky teď za mnou probíhá právě DJský workshop s Ondrou Vodným. Máš nějaký DJský plány? Jako jo, chtěl bych to zkusit. Chtěl bys to zkusit, jakou máš rád muziku? No nevím, tak je rychlý nějaký. Ty jsi vyhrál krásný DJský sluchátka, profesionální. Co ty bys chtěl dělat? No já moderátora a zároveň DJ jako ty, takže... To je hezký, vidíš, to je krásný. Tak Tábor Evropy 2 jede a zdravím vás. Podívej, kolik nás tady je, podívej, čau, ahoj! Kdo vyhraje? Bude to tým dospělý? Nekecej a pojď rád. Ale pěkně ruše! Připravit ke startu, pozor, teď!
prosím ti brzo, když chceš zpomalit a svět kolem se moc žene. Jsem tvůj airbag vždy, když narazíš, i když tvrdíš, že ne. Hezky. A jsem ti spojkou s lesklým vesmírem, co stále tě tak láká. A jsem tvým světlem, když se zvráká. Yeah! Řekni mi vážně, máš mě jen na náhradní díly. Řekni mi vážně, vážně, nedovedou mě k cíli. A teď by, řekni mi za blázna, co bombě za zázrakem, po tvým boku půjde, dokud nestane se nepojízdným prakem. Přátelé, je tady tábor Blata a vysíláme zprávy. Dobrý den, mé jméno je Nela a spolu se mnou jsou tady Adam a Ela. Na táboře Evropy 2 byla diskotéka až do 2 hodin do rána. Hudba byla slyšet i do vedlejší vesnice a nyní předávám slovo Adamovi. Druhý den měli děti výlet do Prachovských skal, ale nebyl to jen takhle dajaký výlet. Děti lezly po skalách až v výšce 1376 metrů nad mořem. A pro další informace předávám 1376 slovo 1376 metrů nad mořem, tady žádný moře není. Pošta, pošta, šutér automát. Pošta, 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 dobrý zprávy. Tak přátelé, teď vidíte, jak si to užívají hlavní vedoucí. Tady je taková jejich centrála, vůbec netuší, co tady dělají děti. Děti vyjedly aktuálně poslední zbytky z kuchyně. Teď právě boří poslední stany a je to tady absolutně jako punkový večírek, ale naše vedoucí to netrápí, takže v pohodě. Bali jste se? Jo, hodně, hlavně to jasný. Já mám tábore! A to naposledy, poslední den, poslední nástup táboru Evropy 2. Je to sice smutné, ale je to tak. Chceme vám moc poděkovat, že jste tady byli. Byli jste všichni skvělí a za to, že jste byli tak skvělí, tak vám řeknu, zatleskejte si! Byli jste skvělí! Z Větrných Blat se loučíme, je za námi tábor, který trval přesně 6 dní a měl všechno. Měl emoce, měl soutěže, měl děti, které byly skvělí. Prostě jasně, rádio Evropa 2! Končíme! Summer Camp! Letní tábor Blata, lidi tady jsou fakt zlata, Evropě 2 děkujem. Dojemný. Děkujeme. Děkujeme za to, že děkujete. Ahoj.